Zdravím lidi, Bubu, já vás vidím u svého nového videa. V dnešním videu se podíváme na top 8 zapomenutých brawlerů, který už dlouho pravděpodobně nikdo z vás nehrál. Každopádně, kdybych se náhodou mýlil, napište mi do komentáře, je možný, že třeba někdo z vás to má jinak. Tady jste můj takový osobní názor na ty brawlery a plus minus něco, co jsem vypozoroval z internetu, takže pojďme se na to přesunout. Nicméně, ještě byste neměli plán na léto, což už teď věřím, že velká většina z vás má. Nemyslím, napište, kam planeta je, kdybyste ještě nic náhodou neměli v plánu. Je tady tábor coolkidcamp.eu, na kterých budu já a spousta dalších hostů, jo, takže se podívejte, kdybyste náhodou nějaký Roblox, Brawl Stars nebo Fortnite tábor chtěli jet, tak dole v popisu máte první odkaz. Já už to nebudu zřešovat, v případě, že pojedete, budu se nás těšit, napište mi dolů do komentářů, že jedete, dám vám srdíčko. No a samozřejmě my už pojďme na video. Ale upřímně bych to ani nečekal, že něco takového budu točit zrovna já, protože já těch brawlerů moc oblíbených nemám, jo. Stalo upřímně, já fakt hraju pár, třeba 5 až 10 brawlerů, který mám oblíbený, a teďko nedokážu z hlavy vyjmenovat. Jedná se konkrétně o Ems, Kit, Cordelius, občas zahraju Lily, ale už tolik ne. No a možná jako to je tak nějak všechno, jakože to jsou tak asi 4 brawlery, který já hraju. Napište mi schválně, co vy hrajete za brawlery, no a pojďme se rovnou přesunout na prvního brawlera, který podle mě je takový zbytečný a zapomenutý. Samozřejmě to ten jako nejvíc ještě hraný z těch 8 brawlerů, takže jo, berte v potaz, že z těch, který se jí řekneme, je podle mě nejvíc hraný. No nicméně už i tak si myslím, že ho většina z vás nebude hrát. Já sám jsem ho hrál jenom párkrát na nějakou challenge a na nějaký questy. A jedná se konkrétně o brawlera s názvem Hank, kde pak ho máme, tady je. Hoši, jak si můžeš jenom. Já ho pořádně nehrál, na něm tier 2, jo, rank 2, fakt ho moc nehraju. Schválně napište, jestli ho někdo máte na 11 a jestli na něj máte vůbec nějaký skiny, protože já na něj nemám snad vůbec nic, až na tady ten jeden skin, který mi nějak asi snad padl, jo, nebo jsem ho koupil, myslím si, že nějak v nějakým challenge, ale že bych si sám od sebe řekl, jo, dneska si budu zahrát právě Hanka a zahraju si ho jen tak, protože se mi chce a ne kvůli tomu, že mám nějaký quest na něj, tak to se mi snad nikdy nestalo. Myslím si, že jako ještě se v rámci možností občas dá potkat, většina hráčů ho pravděpodobně nebude hrát z toho důvodu, že by je ten brawler bavil, ale spíš z toho důvodu, že prostě dělá na ně nějaký questy. S vámi napište, jak to máte vy, každopádně za mě tady se je docela zapomenutý brawler a není samozřejmě nejhorší, máme tady mnohem horší brawlery, což je například číslo 7, který za mě je Daryl. Hele hoši, já i přesto, že to nerad říkám, tak Daryl je brawler, který měl velký potenciál a já jsem ho kdysi sám docela hrával, přišel mi, že bych si ho mohl hrát víc, jo, vidíte, že na něm mám power 8, jo, hrával jsem ho fakt dávno a je pravda, že tady ten brawler je někdy docela i v pohodě. Asi ne na všech modech, jo. Každopádně kdysi za něj hrálo mnohem víc lidí. Teďkon už to není až tak populární brawler jako Bejval. Myslím si, že tady se mi nikdo nevyvrátí, že každý se mnou bude souhlasit, že kdysi byl Daryl mnohem víc hraný a mnohem víc doceněný než teďkon, jo. Teďkon už to takový brawler, který v rámci možnosti bych řekl, že už padá a že už ho tolik lidí nehraje. Jo, samozřejmě furt má něco do sebe, až by to byl nějaký number one brawler, který ho si budete zahrát, když prostě se nudíte, to se říct nedá. Takže tak. Další brawler, o kterém bych tohle stejný mohl říct, je pozor, přibyl se na něj. Já ho zase taky nehraju, jo. Jak říkám, je tady to hlavně můj názor a jsou brawleři, který já hraju, jsou brawleři, který já nehraju, ale jedná se o sama. Tady ten brawler je pravda, že není úplně jeden z nejhorších. Hraju ho třeba profesionální hráči, jsem si všiml dost často. A občas ho i najdete ve hře, ale že by to bylo nějaký hrozně častý, to se říct nedá. A dokonce podle nějakých oficiálních zdrojů jsem zjistil, že tady ten brawler fakticky patří mezi jedny z těch nejméně hraných. Podle těch útoků mi strašně třeba připomíná El Prima, což by nebyl ani až takový problém, kdyby ne to, že něco mi na něm prostě chybí, jo. Tady ten brawler, něco mi na něm chybí. S gadgetama není úplně nejhorší, ale za mě je to prostě taková nudná postava, že jako chápeš, prostě neřeknu si, jo, to je pecka, ty brďo, to je fakt super, chápeš. Jako s vámi napište, třeba to někdo z vás máte jinak, jo, to není nic špatného. Konec konců tady jste mých 8 nejnudnějších brawlerů, který nedoporučuju a který si myslím, že jsou taky dneska prostě zapomenutý, ale třeba to máte jinak, jo, takže s vámi napište. Nicméně sám si myslím, že to 6. místo má zaslouženě prostě. Další brawler, který podle mě už není až tak špatný, ale prostě to 5. místo si nějak tak zaslouží, je Ash. Co jsem chci říct, tady ten brawler není na všech módech nějak špatný. Jo, jsou módy, na kterých tady ten brawler je v pohodě, jsou módy, na kterých není v pohodě, ale od je to, že podle mě ta dálka toho útoku není zas tak velká, jo, že když se pojádá, tak on jakoby prostě by mohl mít ty útoky trošku delší, jo, bylo by to fajn, ale samozřejmě tím to nějak nehejtím. Jenom říkám, že podle mě jsou lepší brawleři a že Ash už taky nemá prostě ty svíle, který mýval. Jak říkám, jsou mody, na kterých je lepší, jsou mody, na kterých je horší, to takhle je asi s každým brawlerem, ale prostě u toho Ashe je něco, co by se dalo podle mě trošičku zlepšit a ještě něco vymyslet jinak, jo. Třeba ta délka těch útoků je fakt taková, nevím, taková prostě nesedí mi, no. Schválně napište, co si o Ashe myslíte vy, za mě byste dal udělat mnohem líp a mohl by být definitivně zábavnější. Další brawler je takový brawler, který se rozdělil na dvě takové skupinky. Někdo ho miluje, někdo ho nenávidí a někdo
nikdo prostě ani nemá názor, jo? To je taková třetí skupinka, která není úplně častá, ale prostě jsou lidi, co ho mají rádi a co ho nemají rádi. Nic mezi tím prakticky. Každopádně, jedná se o brawlera s názvem Mortis. Já zase, jo, jelikož to je můj list, tak ho moc nehraju. Není tam žádný jiný důvod než to, že prostě mi přijde takovej nedokončený, no, že by mohl být malinko lepší. Podle mě to je takový brawler, který prostě není úplně nudný, ale není ani zábavný. A dal by se udělat prostě mnohem líp, kdyby prostě někdo se o to zajímal, nějakou úpravu s ním nebo tak, jo. Podle mě by se s tím prostě něco dalo udělat, jo. Třeba teď, když tam útok, tak třeba dal knockout, že by někoho posunul, to by bylo taky docela v pohodě a nemuselo by to být nějak velký posunutí, ale jen takový prostě, že by uvolnil prostě cestu, chápeš. Když takhle chci projít, boom, ten brawler se odsune buď doleva nebo doprava a bylo by to samozřejmě lepší, jak říkám, hoši. Není to tak, že by ten brawler byl nějak extrémně nudný, ale není nějak ani extrémně zábavný a kdysi jsem ho teda viděl ve hrách mnohem víc než právě teďkon. Teďkon už to tolik nehraje, takže to je takový můj názor, jo, ale samozřejmě napište, co si myslíte vy, jestli podle vás je nudný, není, za mě prostě by se dal udělat líp, no. Takže tak. To stejně se však nedá říct o dalším brawlerovi, který se jmenuje pozor, hoši, je to, kde ho máme? Chuck. Já ho ani upřímně koukám, že nemám a vůbec toho nelituju, jo, protože Chuck zrovna nemusí být asi úplně špatný, když umíte ho dát tak třeba na nějaký safey, možná ještě na hot zonu, třeba není úplně špatný. Hodně lidí mi přijde, že úplně nechápe tu jeho ultinu a že taková těžší, že prostě si ji musíte nechat vysvětlit trošku, že prostě bez toho to asi úplně nepůjde. Co se nalávat, asi to něco do sebe má v rámci možností, asi na tom nějaká pravda bude, ale jako schválně napište, co si to myslíte vy, jako za mě prostě by se dal určitě udělat trošku líp, aby to chápal každý hráč, třeba by to lidi i víc bavilo, co já vím, jo, jako já teď říkám svůj názor, že kdyby třeba víc lidí umělo tu ultinu a nebyl tak složitý, mi přijde, tak by třeba mnohem víc lidí by s tím bylo spokojenější, bych řekl. No nevím. Prostě mě něco na tom Chuckovi nehraje, jo. Schválně napište, jestli jsem jediný, komu to přijde, ale mně přijde, že je prostě dobrý buď to nějaký safe, možná tu hot zónu. Solek jsem ho párkrát taky viděl, ale že by tam byl teď nějak často se říct nedá. A to je podle mě hlavní problém, prostě jedná se konkrétně o tu ultinu. Jo, kdyby ta ultina byla lepší nebo jednodušší, hráči by si ji nechali vysvětlit, tak možná by ho hrálo víc lidí, ale za mě to je prostě takový ztracený potenciál toho brawlera. To se nic dá říct o dalším brawlerovi, kterým je Doug, to už je druhý horší brawler, druhý nejhorší, takže ještě potom bude jeden nejhorší brawler. A Doug, teďkon mě nechytejte za slovo, Doug nebyl kdysi špatný, jo. Kdysi se fakt hodně hrával, když vyšel, byl kolem něho hype, potom to opadlo, přestal se hrát a vývojáři Brawl Stars si řekli, že možná by mohli Douga trošku zlepšit, takže mu trošku přidali sílu, byl zase o něco lepší. Chvíli se hrál, ale ten prostě brawler je takový, že je to takový Carl prostě, možná Jackie spíš, taková Jackie asi spíš, hoši. Prostě, jakože sorry, ty útoky mi přijdou prostě strašně divný. Ta ultina zase taková nedomyšlená, jako dá se s ní asi dobře hrát, když to umíte, ale kámo, nevím, no. Jakože by to byl brawler, kterýho si prostě řeknu, že doma si ho zahraju, asi spíš ne. Spíš prostě ten brawler, kterýho zahrajete jenom kvůli questům. A to není z toho důvodu, že by byl třeba slabý. On ani není nějak extrémně slabý. On je docela v pohodě, jakože hele, podívej se, když prostě přijdeš sem a takhle to využiješ dobře, tak to dá 2400, což není vůbec málo. A když to vyspamuješ, tak to máš třeba 7200. To je raketa damage. Ale prostě je to brawler, který se hrozně rychle ohraje a přijde mi takový nudný, že prostě nemá nic, jakože není, nevyžaduje zase nějak extrémní skill, jo, tady máte ten hot dog. Prostě za mě nuda. No a jako poslední brawler, který za mě je takový asi nejvíc zapomenutý, i přesto, že třeba nemusel být, protože měl některé věci docela v pohodě. Jedná se konkrétně o brawlera Janet. Ano, hoši, je brawler, který měl velký potenciál. Z toho důvodu, že to je snad první brawler, který má takovou zajímavou ultinu, jo. Nebo minimálně kdysi byl, jo, to brawler, kterým jste prostě jako jediným mohli takhle hezky třeba přeletit nějakou věc, takhle, že se tam můžete lítat, jo, nikdo vás nemůže hitnout. Zajímavý, prostě zajímavý využití, ale ty útoky, nevím, mě prostě nenaplňují. Mě to přijde takový, jo, je to milíčko, můžete být prostě na dálku. Prostě takový jako nedomyšlený brawler. Přijde mi, že prostě něco tady té postavě chybí, jo. Samozřejmě nedokážu říct, co to je, ale vím, že prostě něco na ní chybí. Jo, dalo by se něco udělat, co by prostě mohlo být zajímavější, jo. Každopádně, tohle je už tak nějak May 8 podle mě nejvíc zapomenutých brawlerů. Z toho moc nehraju. Janet jsem zkoušel, říkal jsem si, jo, dám jí šanci, ale nenadchla mě. Schválně napište, co si o ní myslíte vy. Za mě prostě postrádá nějaký věci, no. A to tak nějak to všechno, no, co jsem chtěl říct v tomhle videjku. Takže pokud podle vás jsou nějaký jiný brawleri zapomenutí, schválně to napište do komentářů, rád se to přečtu. Teď už se sám loučím, mějte se pěkně. Ahoj.